Asi nejsem moc daleko od pravdy, když hádám, že hodně přemýšlíte o tom, kam investovat a současné investiční možnosti vás nejspíš moc neuspokojují. Možná jste si dokonce i položili otázku, co třeba takhle koupit nějaké firemní dluhopisy. Ostatně je to hit posledních dnů. Ale podívejme se na to trochu víc ze široka. V posledních dnech totiž v Evropě poměrně dost výrazně roste optimismus. Ukazují to různé tzv. Měkké indikátory, které měří nikoliv tvrdá data v ekonomice, ale nějakým způsobem se snaží kvantifikovat důvěru buď firem a nebo spotřebitelů v ekonomiku. A tak se v posledních dnech ukázalo, že roste například index GfK, který v Německu měří důvěru spotřebitelů v ekonomiku, stejně tak, jako roste index IFO, který zase se ptá na to, co si myslí o ekonomice, o současnosti i budoucnosti velké podniky. A jestliže tedy roste důvěra podnikatelů i spotřebitelů v ekonomiku, tak logicky se vkrádají myšlenky, jestli by nedávalo smysl investovat do jednotlivých podniků. Troufám si říci, že za první 3 týdny tohoto roku mě s otázkou na korporátní dluhopisy oslovilo možná stejně lidí jako za celý minulý rok. Ovšem není to případ jenom české ekonomiky. Na korporátní dluhopisy se ptají lidé po celém světě a skutečně se jedná aktuálně o jakýsi investiční hit. V pozadí stojí celkem jasné důvody. Na prvním místě je to právě ona rostoucí důvěra v ekonomiku. Vedle toho jsou to nízké investiční příležitosti. Výnosové míry jsou enormně nízké. Vezměme si například, že v roce 2022 třeba v české ekonomice byla průměrná inflace kolem 15%, ale signální úroková sazba centrální banky byla 7%. Z toho vyplývá, že vlastně reálná záporná výnosová míra nebo záporná úroková sazba byla tedy v realitě minus 8%. Od této procenta jsme byli ve ztrátě. Mnoho lidí si hodně slibovalo od akcí. Říkali si, že do akcí už brzo budou schopni investovat, ale v poslední době tomu přestávají věřit, začínají na akci rezignovat a uvědomují si, že dno pravděpodobně ještě u akcí nebylo dosaženo. A právě to orientuje pozornost mnoha lidí právě do korporátních dluhopisů. Korporátní dluhopisy nabízejí poměrně vysoké výnosy, slibují tzv. Výnos do splatnosti klidně třeba i větší než 10%. A tak mnoho lidí má pocit, že to je ta správná možná investice. Bohužel ale zdaleka ne každý dokáže ohodnotit rizika s tím spojená. Uvědomme si, že velká část klíčových světových ekonomik vstupuje do recese. A to znamená, že vlastně v průměru modelově by také značná část velkých společností v těchto ekonomikách měla být ve ztrátě. Čili koupí korporátního dluhopisu se vlastně investuje do podniku, který modelově by mohl být ve ztrátě. A dál. Proč právě teď roste tak hodně nabídka korporátních dluhopisů? Proč roste třeba v Evropě, když v Evropě korporátní dluhopisy nejsou úplně typickým způsobem financování podniků? Tradičně v Evropě hrají větší roli banky, které půjčují podnikům. No tím důvodem je to, že mnoho podniků se nedostane aktuálně k úvěru. Jednak jsou bankovní úvěry drahé a druhák, mnoho firem prostě neprojde screeningem bank. Banky je považují za příliš rizikové na to, aby těmto podnikům půjčovali. A tak tyto podniky místo toho, aby si brali úvěry u banky, vydávají svoje korporátní dluhopisy. Investice do takového korporátního dluhopisu potom vlastně znamená, že investujeme do podniku, který nám slibuje výnos, který ani nepřekoná inflaci, to znamená, reálně budeme ve ztrátě. A přitom tahle investice bude tak riziková, že dokonce se dopouštíme více rizikového chování než banka, která nebyla ochotná tomuto podniku půjčit. Tím v žádném případě neříkám, že všechny korporátní dluhopisy lze házet do jednoho pytle a všechny jsou principiálně špatné. Tím hlavně ale říkám, že je potřeba uvědomit si i kontext. A mnoho lidí si právě neuvědomuje, že korporátní dluhopisy principiálně patří mezi ty rizikovější investice, dokonce rizikovější než třeba akcie.